Pass me more. Vypadá to, že Bridges má problémy, přátelé. Dobře, tak ne tak velkým. Pass me more, OK. Počkej. Cože? Ona se opakuje ukázka? Zajímavé. Nebude jiná? Asi ne, hele. Já dám tedy escape. Je to úplně to samý. OK, teď už nás to pustilo. Dobrý, máme nějaký fotky, všechno je v pohodě. No a mě teď zajímá, máme dojít za Bridgesem? Počkej, možná někam dál? Počkej, bojuje se tam. No fakt, že jo? Nestihl jsem to. Kámo, let's go. Oni je skopali normálně. Vítejte, přátelé, u 13. videa ze série My Time at Sandrock, kde právě nám ukázali, jak je místní policejní služka velmi účinná a jak rychle reagují na jakékoliv problémy kdekoliv ve městě. Teda pokud zrovna nešli náhodou kolem, že? My jsme viděli nějaké věci na tom místě, kam oni házeli, či? Mrknem se na to, nebo to je něco jiného, co je to tady? The corpse, cože? Bridges, koho si tu pohřbil? Did you see that? Those darn gigglers are at it again. Look at this mess, they're muddling up our water. Jo. To be honest, do you mind helping out with the trash around the oasis? The longer they're in the water, the higher the risk of contamination, so we must hurry. To zní logicky, jasně, chtěli nám znečištit vodu, jo, nebo tak, a my to tedy budeme teď muset odklízet. Bridges, ať na to není chudák sám, tak mu samozřejmě pomůžeme. Co je toto? Check, avoid water pollution. No, jo, to se zrovna snažíme udělat. Hádám, že dobré, či ne, možná ještě ne, počkej, ne, tady je taky bordel. My totiž s ním máme mluvit, víš, ale... Už jsem neviděl žádné další nepořádky, nicméně jo, tady nám toho ještě svítilo poměrně dost, mám pocit, že jsem vstoupil do vody, že? Sám jsem ji znečistil. Tak nás to trošku vykoplo zpátky, Bridges, myslíš, že je to v pohodě? Hey, I saw you helping out. Thanks, we all appreciate it. If you found any valuables in the trash, you can keep those. Isn't that great? Rozhodně, díky, Bridges. A zároveň nám dal vodu, cenou vodu, jako odměnu, no to je krásný, to by mohli chodit dělat častěji. Teda cože, ne, chtěl jsem říct, to by bylo extrémně nemilé. Říkal, že mě viděl pomáhat a já si jenom nejsem jistý, jestli jsme, víš jak, jakože kdyby tady třeba bylo toho víc, a něco mysnul, jestli by to byla stejná hláška takhle teďkom. A nebo kdybychom prostě fakt našli všechno, tak jestli by nám nedal třeba víc vody nebo něco podobného. Ale nic dalšího fakt nevidím, tak já budu doufat. Zároveň teda bylo dost nepořádku i tady na hlavní ulici. Vidím jeden otazníček, ke kterému máme jít. Takže dneska to vypadá na poměrně klidnější den, ale víte, jak to bylo včera, jo? Vždycky, když jsem si myslel, že už je příběh ukončen, tak byl další, takže já teď úplně se neodvažuju rozhodovat, nebo spíš prediktit, že bude klidný den, jo? Počkej, ty pro mě máš nějaký novej chat? Jo, je fakt super, že je to označený, jinak vlastně to, jak nám tam ukazovala ty narozeniny a prostě jsme s ní pokecali a řekla nám, kdy má narozeniny, tak to bylo opravdu v rámci toho, že jsme se posunuli ve vztahu. Jan pak měl úplně to samé, akorát vlastně mi tu informaci neotevřem, pokud jsem to pochopil automaticky, ale takhle si s nima pokecáme a tu informaci prostě dostaneme a ona se nám zapíše do social, což je hrozně pěkný. A jinak je tady opravdu další vlastně o těch gigglers, že slyšela všechny o nich mluvit. Dělají znaky přes spray všude po městě a podobně. Povídej mi o agresivním marketingu. No jakože ale, já jako nechci nic říkat, jo, ale oni jsou inteligentní rasa, ne? Nebo to tak jako mluvili, hej, mluvili. A prostě místní policejní složky jako vůbec, jo, jakože zatknutí tady neexistuje. Oni je prostě zabili, kámo. Jakože... Ty kráso. Počkej, my tady máme další chat. Don't worry, Elkan, we've got this. Počkej, o čem teď mluvíš? Počkej, cože? Dobrý, ale proč ne? Aspoň máme nějaký relationship navíc. Aha, ale tabule, přátelé, ta je trošku horší. Protože my jsme minule udělali dvě ty dvouhvězdičkové zakázky. Bylo to skvělý, jo, byly tady jedna, tady druhá, tady pro jednoho cápka, že jo? Ale teď se nám tam moc věcí neobnovilo. Takže tam máme jenom 4 zakázky.
Tři z těch vlastně včerejších, které byly pro nás jako hůře udělatelné. Jak jsem zjistil, ten rubber tube, který jsem myslel, že není problém, tak my ho máme jenom 5, já myslel, že ho máme mnohem víc. Takže bychom si ho museli udělat a já si nejsem jistý ani, jestli máme dost toho rubberu, jo. A přibyla nám tady teda grinding saw zakázka. Jenom jednohvězdičková, ale aspoň je tam raketa, že potřebuje rychlé dodělání. Takže to vlastně není zdaleka o tolik horší než ty ostatní, jako jo, koukám na to, je to pořád jako dost výžek, ale je to takovej meziskok, takže možná si vezmeme to a zkusíme udělat nějaké další bronz rivety. My nemáme bronz, já budu muset jít do těch ruin a udělat něco s tím bronzem. Zároveň, když se podíváme na druhou stránku, tady se nám to taky, mám pocit, lehce obměnilo. Teoreticky bychom mohli udělat i sand leak, ale to je taky taková mého. Tomato, to je zajímavý, to jsou jednohvězdičkový zakázky. Já jsem tady ještě nevykopal nikde tomato, to jsem musel bez tak někde mysnout, to ještě někde určitě roste. A pak jsou tady samozřejmě ryby a vzhledem k tomu, že já u hodně ryb, jak říkám, nebudu plýtvat úplně staminu na to, aby mi past řekla, že hej, potřebuješ větší past, tohle nechytíš a víš co, mám čekat. Já vím teda, že oni ty ryby mají jiný obliby v rámci těch baitů, že jo? Takže teoreticky bychom mohli, pokud to správně chápu, najít baitu, která prostě chutná tady tím large sand carp, tady prostě kaprovi. A bylo by to asi o něco jednodušší, ale takovou knowledge zatím vůbec nemám. Ukáž, large lungfish. On říkal, že to bude dávat Owen na komise. Pěkný, pěkný. Tak jo, tady si to zatím necháme, ale já fakt si myslím, že ten grinding saw dneska vezmem, jakožto jednohvězdičkovou. Věřil bys vůbec těm gigglerům zahazovat tak kvalitní trash, tak kvalitní odpad, jako to dělají? Aha, proto tam Jan říkala, že už je to jenom na nás dvou, takže teď už je den, kdy opravdu, jak se jmenoval, ten, koho tady máme nahradit, Krucí Šbrko, odešel. Odešel z města. Už tady není, takže vlastně proto říkala, už je to jedna nás dvou, Mian. A tady Jan říká zase jako, že ztratili jednoho ze svých největších. Jo, Mason, teď to jméno je přímo v tom, co říká, no. Na druhou stranu Mian si říká, že je to na nás dvou, ale počkej, teď tady je jako tolik lidí, ne? Tady je Van Gier Junior, je tady Slak, je tady Jan. No, dobře, ten předpokládám, dostává body pravděpodobně jen z toho, že všichni ostatní pro něj pracujeme, jo. Nemyslím si, že na něco sáhne. Já jsem zapomněl, já vám to pak neukázal na videu, že jo. Já jsem totiž dodělal nějaké ty bricks, ne, jakože ty mramorové. A tak jsem si říkal, jo, tak to ještě musím, to si ještě musím postavit, ale už tady fakt nemám místo, takže je to takhle blbě přímo jako ve středu všeho, jo, prakticky. Ale je to skutečně Dew Collector, vleze se tam 20 rosy, ale sbírá se to sakra pomalu. Za noc to tam mělo vlastně teď, jak jsem šel ještě pro ty commission se podívat a podobně, to tam mělo jenom 2 Dew, přátelé, 2 rosy, 2, no. Nemyslím si, že to je dobrá úplně cesta na sbírání vody, ale uvidíme. Tady máme nějakou tu rubber tube, to vypadá přesně stejně, je to teda ono nebo ne? Já měl pocit právě, že toho máme dost, ale pak jsem zjistil, že toho máme jenom 5. Já se tam ještě jednou půjdu podívat, ale na to už si vezmeme svého koníka. Jinak zkusil jsem, protože Koko, on má, víš co, on má ten prasečí rýpáček, tak jsem mu zkusil dát food scraps, ne? Říkal jsem si, že to možná bude fungovat a... No, nefungovalo. Relationship minus 5, hrozně mu to smrdělo. Vždyť je to prasátko, nebo jako chápeš, ten prasečí rypák, já bych čekal, že bude žrát úplně všechno. A zatím jsem nemohl najít nic, co by mu chutnalo. Jo, teď tady máme od všech tak nějak jakože dvoje rozhovory, asi zkrátka i skrz to, jak jsme to pohli tím spaním, předpokládám, nejsem si jistý, ale vlastně reagují na odchod Masona a reagují na ten útok Gigglers. A tady ale na Masona to je úplně skvělý, jakože... pět let zpátky mi Mason řekl, abych na něj už vůbec nemluvil. Tak jsem to splnil. A od té doby už jsem s ním nepromluvil. Rád bych si myslel, že jsem si získal jeho respekt. Ale vlastně nevím, protože se ho nemůžu zeptat. Oh, bože, on je fakt, Mason je fakt hodně... Jo. Proto z něho měli všichni v Porsche takovou radost, hele. Mian si stále vybírá zakázku. Ne, je to normálně rubber tubes. Takže my jsme fakt vytřídili tak málo rubber tubes.
Nebo už jsme z toho něco dělali? Jako máme přesně 11, můžeme si je vzít a můeme to dát Burgessovi. Burgess je skvělý cápek, s kterým mít relationship, o tom žádná, že ho prodává vodu, když nám ji bude pak prodávat levněji. Čemuž se asi nedostaneme, úplně viděli jsme, že přece jenom získat si pořád jejich náklonnost není zdaleka tak jednoduché, jako právě třeba v Stardew Valley a podobně, kde to bylo zase extrémně jednoduché. Pořád je to takový, jakože jo, víš to, můžeš pařit karty, ale nemůžeš to dělat s každým každý den, přátelé, je to zdlouhavé. Takže proč ne, teoreticky můžeme pro něj udělat zakázku, ale nevím, jestli pak nebudeme ten rubber tube ještě potřebovat a my moc těch gumových jakože skrepů nemáme už, no. Bo jsem je teď všechny vlastně zadal třídit. Takže já to dneska udělám opačně. My půjdeme se podívat na ten výkřičníček, který nám tady svítí. A pak prostě půjdeme rovnou, nebudem zdržovat, protože tady ani konec konců není nějak jako důvod, že jo? A půjdeme se podívat rovnou do ruin a zjistit, kolik tam vyzískáme materiálu na bronz. A když tak udělat nějaké bronzové věci, ne? Cooper s náma chce mluvit, to je docela děsivé popravdě. Zrovna Cooper, není tady někdo jiný, kdo by mi vysvětlil situaci? Mabel, ahoj, nechceš mi vysvětlit situaci? Ne, Giggles, jo, je to strašný, okej. Okay. No dobře, tak povídej. Víš co, já se s ním nejdřív pokecám o těch ostatních věcech. Throw trash in my waterhole! Yeah. Já doufám, že to jednou bude celý namluvený, to bude skvělý, pokud jo. Ale předpokládám, že tady ty chaty asi úplně ne, no. Takže v podstatě Cooper tady, Mr. Cooper po nás chce, abychom sbírali výkaly z jeho farmy. Pochopil jsem to správně. Máme sebrat hnojivo. Hej, počkej. A nebo to bylo pro tebe. Takže ono to znělo jako, že from my ranch, ale já to mám u sebe a můžu mu to takhle prostě dát, nebo? A říká, že taky bude postovat nějaký věci na commission board, či? Že na to máme dávat. Jo, tak asi je chtěl, tak se mi úplně nevzal z jeho farmy, tak sorry, ale dobrý, tak to bylo hodně rychle vyřešený, hodně rychle vyřešený. Ono to teda vypadává i z těch kravičak, který zabijíme, jo. Nejenom tak jakože jak v Porsche, že si to vezmem, takže, no všichni si asi, no chápete. No, zkrátka, počkej, tady je maso, my z toho můžeme dělat jerky, ale vidíš to, to je 37, to ti tu staminu fakt nezaplatí. Jerky, když z toho uděláš, tak to obnoví 7 staminy, ne? Wow, vůbec, sorry. Ne, drahé, počkej, ještě do třetice všeho dobrého a zlého, jak jsme na tom teď? Jo, market price je plus 13%, to je jako, nemůžem nic kupovat. Rozhodně ne vodu. Pokud mi dojde voda, tak musím vykoupit prostě, víš co, jenom nějaký 3-4 vody. Chápeš, že já si s tím kokoem se snažím zvednout relationship. Pokaždý, když kolem mě projde, což bylo všeho všudy tak 5krát asi. A teď jsem těch 5 ztratil tím, že jsem mu dal špatný dárek. feels bad. Ještě to uděláme asi tak, že já vezmu ty skrepy, odsud to? Pak si půjdu obnovit energii a pak půjdem přímo dolů, ne? Protože tam teď byla vlastně taková novinka, já nevím, jestli jste si toho všimli, když jsem ukončoval minulé video, ale na nás tam vpadl nějaký enemák. A já jsem ho asi měl zhruba než zmizí. Takže další taková jakože věc, která by měla asi oživit ten nudnější, řekněme, gathering nebo něco podobného. Nejsem si úplně jistý, já doufám, že na to spolu dneska narazíme a že stihnu zareagovat, ne tak jako když jsem ukončoval to video, to jsem fakt nestihl zareagovat. To zvláštní, ale fakt tady není žádný quest, přátelé. Ty kráso, po co deseti, vlastně asi víc ne, co je dneska? No sobota. 2 týdny v podstatě, po 2 týdnech je tady den, kdy my můžeme v klidu plýtvat svoji energii. Nebo takhle, ono je stejně strašný na tom to, že my tu energii vyplýtváme za minutku, pak už můžeme akorát lítat po městě a bavit se s lidma, protože energie nebude, jo? Ale teď tam určitě půjdeme a možná teda vzhledem k tomu, že máme nějaký ten čas, využijeme i nějaké beriny, které jsme si poctivě vysušili, osušili, nasušili. Protože teoreticky, proč ne, že jo? Mám pocit, že tohle je první vlastně stěna, kterou vidíme. Jo, return, jasně to mi tam píše. Tohle je kopr, že jo? Tohle když vypou... Jo, jasně, ne, ale dostával, takže já mám pocit, že jo, ale protože... Dostal jsem tady, dívej, kopr or bonus. Kopr or plus 2, asi jo?
A dokonce nějaký tin ore je tady. Takže když vytěžíme tohle, tak máme možnost dostávat víc materiálu, stejně jako v jedničce. Akorát to vypadá trošku jinak, tak jsem si myslel, že se prokopávám prostě jenom nějakou další hlínou nebo něco. A ne, není to sice vlastně ta orka jako taková, ale ano, už je to v tom obsažené. Takže jo, já jsem se sem dostal teda špatně, já jsem se sem dostal přes vršek a mám pocit, že jsem měl jít jinudy, mám pocit, že jsem měl jít přes místečko, kde vidíme tamhle nějaký sud a podobně. Takže bych se jako velice rád vrátil, ale to není také snadné, když jsem šel přes ten vršek. Taky je docela docela nebezpečné kopat jako tunel, jo, jsem zjistil, protože když v tom tunelu narazíte na výbušný sud a teď se nemůžete otočit, tak je to docela takové nepříjemné. Každopádně stamina, já jsem se snažil sníst několik těch brn, ale ono se to obnovuje opravdu docela pomalu. Takže jak vidíte, tak se mi nepodařilo vyzískat dost. A pak si to asi patro ještě zopakuju a půjdu se podívat tou cestou, kudy jsme jakoby asi měli jít. Bo mám pocit, že jsem tam myslel nějaké suroviny. A kopání těch oreček jako takových je občas trošku nepříjemný, protože občas máte ji přímo před sebou, ale vykopáváte úplně věci vzadu. Prostě vykopáváte tunel, bůh ví kam až dopředu. A nechce se vám chytnout to orečko. Ale není to tak strašné. Nicméně, teď jsem chtěl zrovna říct, že tenhle se mi už neobjevil. Dívej, já mu dávám nějaký damage a on se snaží utíct a vzhledem k tomu, že jsme vůbec neviděli, tak nevím, co se stalo, ale asi utekl, hádám. Asi nemám dost silný damage, či? Takže on totiž vyskočí na nás a pak se zahrabává pryč. Takže já předpokládám, že jo, já neměl staminu. Já se nikdy nedozvím. Co s ním máme dělat? No jo, teď na boji je tady vypotřebovávána stamina, takže já už jsem ho pak nemohl sekat a proto přežil a utekl, i když jsem se snažil asi okamžitě. Jsem si říkal, jestli je to kvůli tomu, že nemáme dost silnou zbraň, tady bude pravděpodobně ta záležitost, že jsem přestal sekat tak nějak, že? No a dívej, jak mizí ty dried sandberries a ve výsledku nic z toho, ty kráso, no bída. Bída. Ne, tak jako určitě jsme se tady dostali trošku dál, než jsme měli díky tomu, určitě jsem vyzískal poměrně dost orečky, hlavně díky tomu, jo. Já bych možná měl i vykopávat tohle spíš, že tady je nějaká šance dostat ten tin jako takový, zrovna ne, dobře. A my se teď teda vrátíme, naše stamina je úplně pryč, hádám, že knowledge bude do gutteringu, vzhledem tomu, kolik jsme toho tady rozbili. Jinak, jak jsem tuhle říkal, že se snad stihnu vrátit do půlnoci, tak jsem to nestihl. Dal jsem si bod do té jedné hodiny, že můžeme být vzhůru, jinak bych neměl velrestit. Možná jsem to mohl jako nechat plavat, jo, a jednou nemít velrestit. Na druhou stranu, teď máme vždycky čas do jedné hodiny, což je fajn, což je jako super. Žádný další dew přes den se neskolektovalo, takže se kolektuje jenom v noci. A to bylo fakt jenom 2 dew. To je docela zajímavé. Každopádně jsme se vrátili, máme tady 2 furnesky, které nám nejedou, že jo? A my to teď musíme změnit. A musíme zadat ty bronze bars a já doufám, ale jo, už je to lepší. Už jsme toho našli přece jenom víc. Ale ta stavina pořád není tak dobrá, ale nevím, jak máme nazbírat hromadu tady těch materiálů, jak jsme je hromadili v Porsche, víš jak? Tak tady mám pocit, že musíme být trošku takový jako opatrnější, ale třeba je to jen pocit a velice brzy zmizí. Každopádně můžeme obě furnejsky zaplnit vyloženě tím, aby dělali bronzbary, což znamená 20 cihliček, což znamená docela pohodičku, bych řekl, alespoň pro teď. Si vůbec stihneme pobrat zakázky, že? Bronze rivet bereme. Akceptuju, skvělý, moje. A teď další zakázka, teda by, pokud chceme ty lepší, měla být jedna z tady těch dvou. My bychom mohli vzít ty cihličky pro Rockyho a zbavit se teď veškerého bronzu, protože se nám dalších 20 dělá. A nebo fakt můžeme udělat grinding saw a šetřit materiály. To nezní špatně, on nám dá 360. Ale tady máme více repu... Ne, Elka ne. Bohužel rubber tube fakt ne, máme jen 11, další jsem zatím nevyzískal. Nemám vůbec žádné další rubber scrapy, tak to si říkám, víš co, radši s tím budeme šetřit.
A samozřejmě vzhledem k tomu, že jsme byli celý den zakopaní, tak žádné nějaké líky a podobně jsme nepobrali. Kolik máme dohromady? Ale máme 8, jo, takže to by taky šlo. Nicméně v tu chvíli je ten grinding soul lepší. Já si myslím, že půjdeme do toho, že to fakt nebudeme hrotit. Buď tam ty cihličky počkají, anebo se, víš co, naskytne lepší příležitost. Ale vzhledem k tomu, že toto je velmi snadný materiál, za poměrně dost peněz, tak je to asi maličko pro nás teďkom lepší varianta. Bo ona by to teoreticky mohla být vždycky lepší varianta, že jo? Jako vždycky je dobrý. Ten poměr je rozhodně lepší s tímhle materiálem. Bo 9 cihliček to už je docela drahá záležitost. Občas nemůžu se sednout z koně, protože to jakoby klikám na všechno ostatní kolem a už si to tady potřebujeme expandovat. Já vím, že to říkám docela často, snad možná každé video, ne? To se zmíním, jak jsme na tom s penězmi a jestli už to můžeme expandovat. Ale teď, jak můžeme brát ty dvě zakázky, tak já bych popravdě řekl, že do toho rovnou můžeme jít, či? Kde vidím peníze? Já zase zapomněl, kde u nás vidím peníze. Inventory. 2000. Hele, není to moc, co si budem? Ale ještě jsme neodevzdali zakázky, takže si myslím, že úplně v pohodě. Navíc my jsme dostali tu lampu, která nám dělá vlastně 10 staminy. Já jsem zapomněl možná zmínit, přátelé, ta lampa, co jsme dostali od vývojářů, 10 staminy. Krása. Čímž nám totálně ale zaplněná staminu, kterou tady vůbec můžeme mít, takže tím to zase trošku odbloknem. Ne, že by to možná bylo potřeba, zatím nemám jako chápeš nic, co další, co by dávalo staminu. Ten lak by to chtěl pořešit, ale dobrý, pojďme, nejdřív. Je vůbec jako přednější to, že tady budeme mít místo, jo? Stojí to 1000, neovlivňuje to cena trhu, jinak bych to teď neudělal samozřejmě, protože 13% by bylo 130 goals navíc, že jo? Další upgrade už stojí 3000 a nezdá se to jako tolik toho místa, ale vzhledem k tomu, jak to můžeme posunout, si myslím, že oh, krása. Akorát teď to všechno posunout bude, oh. No, ale dobré, to se mi líbí, to se mi hodně líbí. My tady máme nějaký ten water tank a dostali jsme, ano, dostali jsme jednu vodičku, já ji tam rovnou přihodím od toho Burgesse za úkol. Dal se mi tam, máme 13% a zároveň teď, když jsem udělal ty grinding so, tak máme dost materiálu na to, abychom odevzdali obě zakázky, takže se půjdeme projít po městě a samozřejmě uděláme. Co to tady je za sešlost? Jsem vůbec nevěděl, ale máme tu oba naše potřebné, ale mají tady, takže oni mají sešlost ráno a pak ještě v hospodě, kde Owen zase vykládá něco, vůbec nevím. Commission odevzdat 14 rivec, trošku mi to trá srdce, ale tady máš. Já myslím, že ta odměna zase nám až tak trá srdce nebude, že? Dívej, jakože o, 482 goals nahoru. Máme dokonce nějaký další achievement. Říkám další, protože i za to, že jsem dal Kokovi to, co se mu nelíbilo, byl achievement. Tak proč ne? Teď jsem si říkal, bude zvláštní mít fireside meeting bez Masona. A já jsem si úplně jenom říkal, počkej, cože? Ty jsi ho někdy jako si všimla nebo tak a ona jenom, počkej, no ne, vlastně on tam nikdy nebyl. Popravdě tyhle meetingy budou asi furt stejné. Nebudou, víš proč? Protože tam asi budeme často já a Mian, ne? Aspoň u těch důležitějších, či? A Hugo, ty jsi chtěl ty grinding so, chtěl jsi je rychle, do 2 dnů. Thank you. Tak tady je máš do 2 hodin od toho, co jsem to přijal. There was a brief chapter of Sandrock history, when a bunch of weird, mustachioed golden AI robots from the old world fell out of the sky and started terrorizing people in the desert. Takže ve chvíli, kdy jsme přišli blíž, tak už to spustilo ukázku. Ale já jsem fakt neviděl žádný další výkřičníček, žádný další příběh a nic podobného. Je to zajímavý. Pojďme. Researchers at the time identified them as helper AI that had once worked in the space stations up in the sky. But they must have hit their heads or something, because when they landed here, they just started robbing people non-stop. What? It's theorized that something about their AI logic programming made them somehow arrive at the conclusion that the best way to fulfill their purpose, whatever that might be, was to steal things from people. Whatever the case, they were relentless. Ty by mě zajímalo, nedělali to třeba proto, že chtěli něco sestavit, co by pomohlo lidem, víš jak? Their metal bodies were tough, and they'd rarely miss with a shooting iron. So,
whenever they came your way, your best bet was to just give up and hand over your goods. One day, they disappeared, just as mysteriously as they'd arrived. This was years ago, but who knows? They could still be out there. Takže tyhle roboti jako prostě se objevili, všechny okradli a zmizeli. To je poměrně zajímavý, ale. Krásně se to tady teda rozpustilo, my jsme si díky tomu mohli opravdu velmi pěkně zpříjemně odevzdat ty zakázky. Jsem chtěl říct totiž původně zpříjemnit, jo, proto jste tam slyšeli to ostatní. Ale teď mě zajímá, můžu si... to není možný, ne? Jak je to teda dělaný? My fakt dvakrát denně můžeme obnovit staminu? Jakože, už jsem zjistil, že teda nás nenechají sníst všechno, že jo? Protože když tady naklikáme tolikhle jídla, tak tady to začne, ano, you can't eat all that. No jako, ne, už ani to, co je tady, bych nedokázal sníst celé. Ale opravdu můžu dát confirm a podruhé za den, po kolika času si myslíte, že to teda je? Třeba, že dokud ty buffy fungujou, ale ty buffy odejdou, mám pocit, celkem rychle. Takže my si můžeme víckrát v průběhu dne resetovat staminu, je to tak? Máme o další stovku míň goals, ale máme další stovku víc staminy. Pořád je to víceméně 100 za 100, no. Jako je to poměrně nepříjemný change, jo? Ale je to asi nejpříjemnější varianta v rámci... v rámci jakéhokoliv jiného jídla, které si tady můžeme koupit nebo dokonce udělat v podstatě. Grace říká, že či najímá? Ale říká, že jako nechápe, jako kde je v tom význam, že stejně jako neodchází, tak asi potřebuje. No protože jsme tady, že jo, chceme po něm spoustu zakázek. Jasně, nemá čas na svoje výzkumy, to je určitě ono. Jinak když tam byli tak všichni pohromadě, tak co jsem stihl, než se ukázka chytla, jsem si s něma pokusil pokecat, všichni jsou tak nějak jako na tom na stejno ohledně toho útoku Gigglers, nebo jak se jmenujou. A ohledně odchodu Masona je to vlastně takový jako, že smutný a zároveň vlastně, že nejsou smutní, chápeš? My se teď půjdeme mrknout do muzea, protože jsem si uvědomil, že už jsme vlastně párkrát byli v podzemí, že jo? Dostali jsme nějaké ty útržky věcí, takové ty reliky, tak reliky. A já jsem ještě neskoušel žádné dát dohromady, kromě toho úvodního. Akorát je 11 hodin, takže se bojím, že už nás tam nepustí. Navíc koukám, že jdu úplně špatně. Pojď. Oni mají do 6 otevřeno. A nemáte ten stroj někde venku, že bych to... Ne? No, tak ne, no. Tak dobře, no. A tady je právě přesně ten důvod, proč je fajn plýtvat, že jo? Nebo plýtvat, no. Plýtvat zdroje, dávat jim tam věci a otevřít si ten recovery machine, protože pokud se nepletu, tak i ve dvojce, v tomhle Sandroku, můžete za darované věci do muzea získat recovery machine. A jak by se teď hodil? A přestože se tenhle den téměř nic nedělo v rámci příběhu, tak vzhledem k těm dlouhým cestám a podobně, jsem i tak velice rád, že jsem si dal to do jedné hodiny, protože jak jsem si podruhé obnovil energii, já bych ji nestihl vyplýtvat. Já jsem totiž se snažil cestovat dál, kde jsme viděli ty rubber scrapy a povedlo se mi to, byly tam dva rubber scrapy, což není moc a bylo to daleko, ale a ten čas ubíhá, přátelé, a toto máme zpomalené, jak jen to jde. A teď, že jo, posunutý ten limit do jedné hodiny. Takže jenom skrz to cestování, pokud se člověk chce někam podívat, tak ten čas udělá úplně pryč. Každopádně den je za námi. Dneska se toho tolik nedělo, ale něco jsme přece jenom málo udělali. Nějaké zakázky, které nás pošoupli dál. Já myslím, že příští den s trochou štěstí doženeme toho nad náma. Toho, co má ve jméně, že se flinká a přitom se neflinká, že jo? Na což se rozhodně těším. Pro teď já vám děkuji mnohokrát za pozornost, přeji vám krásný den. Děkuji taky všem moc Ko-fi členům, jejich jména momentálně vidíte na obrazovce, jenž mě stále podporují. Děkuji vám moc za vaši podporu, vážím si toho a přátelé, velice brzy u dalšího videa. Ahoj.